konečně přišly samostatně čepele od Fatpipe, a to tyhle džabky v té modré barvě, středně tvrdá. Tohle to konkrétně, nebo tyhle ty konkrétně čepele jsou PP Boost, takže PPčkový a zahnutí FH2. Za zajímavost stojí, že na těch čepelích je tady nová přepážka, navíc ta přepážka a dělá tu čepel v té špice trošku tvrdší, což je super na střelbu příklepem a golfem. Standardně na hokejkách Orion nebo na té řadě Orion byly PE Hard. Tady ty jsou PP Boost, to znamená o něco měkčí a je tam lepší kontrola toho balonu. Líp to na tom drží ten balonek při střele tahem nebo při technice. Kafíčko.